Dámy a pánové, já vás vítám dnešního videa a jelikož nyní máme altcoinový market cap Total 3 v rozhodující fázi, jestli vlastně bude začínat nebo končit alt season, na Telegramu máme několik analýz, kde čekáme na naše pohyby, abychom to mohli zobchodovat a pozbírat další profity, tak jsem si řekl, že nyní je úplně ta nejlepší situace na to natočit aktuální video, kde si probereme jednak, jestli začíná nebo končí alt season, jak to obchodovat, co očekávat, ale hlavně jak postupovat, protože ten altcoinový trh má bullish fáze, bearish fáze a takové neutrální fáze. A hlavně tam jsou i převraty, takže si to všechno vysvětlíme a věřím, že vás to dost posune, hlavně když pořád na Telegramu obchodujeme tady tyto altcoiny. Ale to je luxusní novinka. Mimo naší největší českou trading skupinu, do které se můžete připojit přes zvací link v popisku videa, ve které vás informujeme každý den o situaci na trhu, co očekávat, jaké altcoiny chceme obchodovat a máme tam společně krásné profity, tak jsme nyní spustili i náš web, který nabízí profesionální výukové kurzy a dvě členství, VIP Trader a VIP Investor. Kurzy byly úspěšně testovány na začátečnících a připraví vás od úplných základů na profesionální úroveň. Členství VIP Trader je zaměřeno na aktivní obchodování podle mě, což je perfektní příležitost pro nové zisky a jistotu v obchodování. Tak získáte velké množství výukových videí a bonusové analýzy, díky kterým se budete neustále zdokonalovat. Výukové videa vás provedou od základů po pokročilou úroveň. Vše najdete na webu. Ušetříme vám měsíce a roky trápení se začátky a hledání správných postupů. Navíc budete obchodovat podle mě, takže můžeme profitovat společně. Další členství je VIP Investor, je časově nenáročné a nabízí sestavení investičního portfolia, které průběžně aktualizujeme a budeme vám k němu dávat signály k nákupu a prodeji. Zaměřujeme se na Bitcoin, Ethereum, S&P a naše spolehlivé altcoiny. Získáte neustále fundamentální informace a bonusové video na stav trhu a naše coiny a k tomu samozřejmě i aktivní klasické analýzy. Získáte neustále fundamentální informace a VIP video analýzy na stav trhu a naše coiny každý týden. Vaše finance budou pracovat za vás, zatímco se budete soustředit na jiné aktivity. Naše další téma, výukové kurzy, jsou na zcela jiné unikátní úrovni a šlo nám o vytvoření něčeho, co tu ještě nebylo. Zahrnují 4 nejdůležitější témata pro trading a investování a naučíme vás, jak postupovat stylem, abyste z drtivé většiny měli buď větší nebo menší profit, nikoliv profit nebo ztrátu. Kurzy byly testovány na začátečnících, abychom vám předali maximální možnou kvalitu a ze začátečníků udělali profesionály od úplných základů. Finanční trhy nám změnily život. Předáváme roky zkušeností a praktik do několika kvalitních hodin. Jako tým jsme na kurzech pracovali několik měsíců každý den. Vaše změna může začít právě zde. Stojí určitě za to podívat se na naše stránky trade-skipper.cz. Na start se připojíte do naší největší české trading skupiny, kde získáte denně cenné analýzy zdarma ještě dnes. Teď se již pojďme podívat na dnešní analýzu. Tak, já bych začal dominancí, protože od té se odvíjí úplně kompletně všechno a odvíjet se taky bude. Poslední dny nás zajímá range mezi červenou recenční zónou a touto čtyřdňovou MO. My jsme měli Total 3, což je altcoinový market cap, v tomto uptrendu. A tu je důležité si uvědomit jednu věc. My když se přiblížíme k té support stěně a support levelu, tak já vás varuju, že pozor na to, jakmile bychom to prorazili a potvrdili v rezistenci, tak nastane breakdown. Jo, prostě pokaždé je důležité zbystřit, když jsme na pokraji support levelu. Samozřejmě tam podpora, ale to, že jsme na pokraji support levelu, znamená, že jsme na pokraji i toho scénáře, že kdybychom to ztratili, tak následuje prostě něco takového, co se tady odehrálo. A to je přesně to, o čem jsme se informovali jednak na Telegramu a nejsem si jistý ve videu, myslím, že na Telegramu to bylo pouze, že se tady chystá tento breakdown. A já jsem do VIP skupiny psal, že čekám na 3 věci pro shortové pozice. Tady, protože ten sentiment byl tady celkem bearish, už se těm coinům nechtělo a čekalo se na nějaký pokles a celkově ten trh byl oslabený. No a právě, že jsem říkal, že buď čekám na breakdown tohle support levelu a bullish pohyb dominance, nebo že podobno rezistence, kdybych si v rezistenční zóně Total 3 a zároveň v rezistenční zóně altcoinu nabral nějaký shortík, kdybychom tu zónu prorazili a potvrdili support, tak bych pozici uzavřel s velmi malinkou ztrátou, což je vždycky adekvátní vůči těm profitům nebo vůči tomu riziku, když tam ohrožujeme třeba 1 až 3% kapitálu. A třetí postup, který je složitější na vysvětlení, takže to tím se to nebudeme zabývat. Nicméně, my když se podíváme, tak my jsme tady byli celou dobu v uptrendu. A my ten Total 3 můžeme klidně prorazit, ale nás zajímá, jestli přijde ten breakdown pořádný nebo ne, jako tady, když jsme viděli, že dominance je právě u rezistenční zóny a u rezistenční stěny tohle bearish channelu. A to bylo přesně to, co jsem popisoval teďka z akorát z jiného pohledu, z toho support levelu. Tak jsme si na Telegramu informovali, že pozor, jakmile to prorazíme, tak přijde breakout dominance a altcoiny půjdou do korekce a tady to právě přišlo. Vidíme, že tady, jak přijde ten breakdown, tak zároveň dominance rostla, udělala breakout a ty altcoiny se střelilo kompletně dolů.
Úplně jiné by to bylo, kdyby ta dominance zůstala tady a klesala dolů společně s Bitcoinem, tak ten Total 3 tu neudělá tady toto, jo? Maximálně to udělá něco takového a navrátí se zpátky. Takže to je důležité sledovat, pohyby té dominance. Jo, i teďka, vidíme, že tady máme range mezi červenou resistenční zónou a tou čtyřinou MO200. Pro ty bullish scénáře není klíčové sledovat, co tady bude dít. Vidíme, že tady klesáme a Bitcoin aktuálně tady stojí v resistenční zóně a jde do strany. Ale to bohatě stačí, protože Bitcoin jde do strany, dominance klesá a ty altcoiny dostávají prostor pro bullish pohyby. Hodně altcoinů má teďka breakouty ze svých formací a tak dále. Takže ta dominance to ve se v podstatě celé ovládá ještě samozřejmě schováním Bitcoinu. Ale ta dominance je prostě klíčová na to sledování, protože od ní se všechno odvíjí. Jo? Tady vidíme, že můžeme predikovat ten breakout a že víme, že potom, když to breakoutne, tak pozor, ten Total 3, jestli udělá to, co udělá, to, co tady udělal, tak tu přichází odpis altcoinů třeba u některých 20%, 15%, 10% a tak dále velmi rychle. Nicméně, já to velmi málo promluvím téměř vůbec, ale tady toto celé úplně do podrobna s několika dalšími věcmi, aby člověk přesně věděl, kam ty altcoiny půjdou, co je čeká, jak je obchodovat, kdy vybírat profit, naopak vstupovat do pozice a tak dále. Máme vysvětleno ve výukovém kurzu na našem webu, který nese jméno Technická analýza. Ten kurz byl tvořen několik měsíců, několika lidmi, samozřejmě se mnou v popředí, a bylo to testované na začátečnících, aby to posunulo začátečníka na profesionální úroveň, uměl technickou analýzu od A do Z, uměl tady toto všechno, co tu dělám já, chápal ty market capy, to, co jsem vám tu teďka vysvětloval, akorát ještě daleko hlouběji, a zatím je na to 100% pozitivní zpětná vazba, což mě neskutečně těší. V popisku videa máte případně odkaz na tady tyto kurzy, jsou celkem 4 na nejdůležitější témata v tradingu. Byly to několika měsíční přípravy a testování na začátečnících. Tak, abych se teda dostal do toho aktuálního pohledu. Ono nikdy není dobré, když my prorazíme support stěnu uptrendu. Jenomže, ono samozřejmě ten trh může mít potom jiný směr, může se tady stát převrat s tou dominancí, může takto vyklesávat, jak se dělo nyní, ten Bitcoin, když tady potom taky není směr a je bullish, že to tam vyklesává dominance, tak ten Total 3 samozřejmě střílí, protože roste Bitcoin, na tom to není prostě bearish a dominance u toho klesá, takže altcoiny dostávají prostor pro bullish pohyb, no a to je převrat té situace. Nicméně, poslední dny tady kopírujeme tu support stěnu jako rezistenci. No a vždycky, když my prorazíme nějaký ten support uptrendu, tak jak jsem již říkal, není to prostě dobré, je to negativní, ale může se stát, že ten trh chce mít tady převrat a chce jít zpátky na tu bullish stranu, což je důležité sledovat. Takže, kdy se trh dostává na tu bullish stranu? Za prvé, v aktuálním případě samozřejmě tehdy, když se zpátky dostaneme do toho trendu, který nyní kopírujeme jako rezistenci, zároveň tady máme rezistenční zónu, což byly ramena tohle z head and shoulders patternu, tady potom breakoutnul ten support. Takže aktuálně pro převrat na bullish stranu, abychom měli krátké bullish fáze té altcoinové sezony, tak bychom se museli dostat na toto, potvrdit se v support, abychom šli testovat tady toto high. No a to je ten nejdůležitější moment, protože to je důležité sledovat, co se bude dít. Jestli bychom to prorazili a zafixovali se potom, nechali to nějaké SFP nebo fake out, tak ten trh pravděpodobně si půjde pro nějaký zase breakdown dolů a bude pokoušet nějaký tady tento breakdown na nižší úrovně. By bylo potom důležité podržet tady toto. Nicméně, pokud ten sentiment a celkový trh bude bullish, ta dominance bude klesat, protože jak říkám, tu je teďka klíčové prorazit tuto support stěnu a čtyřinu MO200, protože jsou v resistenci a pokračovat tady dolů, ideálně se zafixovat i po těch 52,3%, protože tu máme ty poslední výkupní knotíky, na které je vždycky spolech, tak potom by ten altcoinový trh měl prostor pro ten bullish pohyb. A já už jsem tady vyznačil červenou resistenční zónou ty fáze. To je to, co jsme si vyznačovali tady, kde jsem ukazoval, že jakmile prorazíme například tady toto a potvrdíme to support, tak budeme mít volnou bullish fázi tady, což se tady naplnilo a jeli jsme zase k té rezistenci. A to je to samé tady. Jo? Tady toto high by muselo být potom potvrzené v support, abychom měli bullish fázi tady, kde zase rezistence, takže zase nějaké odmítnutí a případně zase další bullish fáze po prorazu toho a potvrzení v support tady. A to je to, co by nám osartovalo tu další fázi té altcoinové sezony. Takže to je to, co nyní sledují to pečlivě, protože už tady to kopírujeme několik dní, zatím se držíme. RSI na čtvrtém grafu po těch posledních vrcholcích zatím netvoří úplně bearish divergenci, ačkoliv tady máme malinký náznak, ale vzhledem k tomu RSI samozřejmě na tom denním grafu to tam je jako úplně neskutečné, ale jelikož řešíme ten krátkodobý pohled a ten hype, tak je důležité koukat i na ty čtyřhodinové svíce spíše, protože ty jsou potom aktuálnější než ten denní graf, který čeká na nějaký takový proraz toho uptrendu, který potom spustí tu bearish divergenci postupnou. Takže to je to, co nás teďka odděluje od toho převratu na tu bullish stranu a
to by mohlo odstartovat tu další fázi té A-season směrem tady a odvrátit to, že jsme prorazili ten uptrend, což prostě nikdy, jak jsem říkal, není dobré. Takže to je teďka klíčové a velmi důležité ke všemu. Na Telegramu máme připravené scénáře, které jakmile se potvrdí, tak tam budou následovat zase bullish breakouty pořádné, takže na Telegramu se informovaní každý den o těchto věcech i o celkovém trhu a dění. No a co mě tady tak jako zaujalo, tak já nechci moc předbíhat, protože ještě nejsme ani nad tady tímto high, ale jak jsem říkal, odemkli bychom tento range, potom tento range a co je takové z čisté zajímavosti, tak my tady potom máme tu poslední rezistenci a nad ní máme nějakou volatilní oblast, jo. Jako to je spíš takový range do budoucna, protože toto vypadá jak zajímavá akumulační fáze, která bude mít svoji dohru někdy v budoucnu, až toto breakoutneme a potvrdíme support, tak tady bude pořádný bullish breakout alt season, protože tu mám zase volatilitu, tu není nic jiného než volatilita, volatilní průstřely, žádné zachytné body, tady opět, jo, žádný zachytný bod, takže tady čistý průstřel a to by byla pořádná fáze alt seasonu v budoucnu. Teďka nebudu předbíhat, takže nemůžu říct, že ano, jedeme tam teďka tady z těchto úrovní. Samozřejmě nás čeká nějaká korekce Bitcoinu, to jsme si rozbírali v minulých videích a pokud by přišla, tak se může odehrát právě pro ty altcoiny to, že tady se stočíme do té korekce a bude to v té další příští fázi, ten breakout. Jo? Ale to je důležité sledovat, protože toto nás potom čeká na odstartování pořádné alt season, protože to, co se děje tady poslední týdny, kde jsou ty malinké fáze, mezifáze, tak to by se tady odehrálo velmi rychle a to by opět ty altcoiny vystřelilo na neskutečné úrovně. Nicméně, my jsme pořád na bullish straně, já už jsem to říkal na Telegramu, jo, protože my, jak známe čtyřhodinovou a denní EMU200, tak nás to udržuje na bullish nebo bearish straně. Nikdy není dobré, když se dostaneme pod ty EMI, protože následuje nějaká korekce. Jo, i tady v těchto bullish fázích jsme pod tím, prorazíme to, jedeme do korekce. Jo, jsme pod tím, jedeme do korekce. Jsme nad tím, jsme na bullish straně a pokoušíme se o nové high a tak dále. Ale teďka jsme pořád na 4-dňovou EMU200 a máme pořádnou rezervu od denní EMU200. Takže tady vidíme, že i z těchto plus minus úrovní je odraz, ačkoliv ten denní graf to trošičku zkresluje. Tak dokud jsme nad 4-dňovou EMU200, tak se držíme na bullish straně a jsou tu tyto výkyvy. To je další věc, co jsem říkal na Telegramu. Tady tyto poklesy z těch total 3 jsou krátkodobé fáze, jo, že máme tady výkyv a zase nahoru, zase výkyv a jedeme nahoru. Prostě nic na bullish straně, protože jsme na tou 4-dňovou EMU200, ať byla potvrzená v rezistenci, tak by následovaly ty schody dolů po tady těchto úrovních a potom nějaký finální při fixaci pod 377. Ale aktuálně jsme na bullish straně a snažíme se o nové high, což je teďka primární na to sledování. Takže teďka čekám a doufám v to, protože ty bullish scénáře se samozřejmě v tomto uptrendu obchodují daleko lépe a jsou daleko profitabilnější než nějaké chvilkové případné shortové scénáře. Takže pro nás je pořád výhodnější, abychom šli pro tu bullish stranu. Ty shortové scénáře se taky obchodují, ale často potom bývá to, že to musíme uzavřít okolo vstupní ceny a tak dále, protože ten převrat trendu je potom velmi rychlý, stejně jako tady. Jo. Byl tady pokles a potom se to rychle otočilo nahoru, protože jsme pořád nad těmi bullish indikátory, nad těmi věcmi. A zase, jo, vidíme, krátkodobý pokles, ale tady máme odraz. To je přesně to, proč je důležité sledovat ty hladiny a určovat, jestli jsme na bullish straně, bearish straně, sledovat tu dominanci, její klíčové levely a co vlastně dělá, protože od toho se to potom odvíjí úplně kompletně všechno. Ve veřejné trading skupině máte každodenní info, co chci obchodovat o Bitcoinu, co očekávat, co já očekávám samozřejmě. A pokud chcete obchodovat podle mě, získat 11 zvukových videí od základu, abyste nedělali začátečnické chyby, abyste se vyvarovali všem tady těmto chybám, co dělají začátečníci, co mají i těžké postupy, tak ve VIP Trader dostanete 11 zvukových videí, bonusové analýzy, rozbor trhu, budete vědět, kdy vstupují do tradu, budete vědět, kdy vystupují, budete v komunitě VIP Traderů se stejným cílem a máme k dispozici i VIP Invest a 4 výukové kurzy, které každého začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Ty kurzy se vytvářely každý den několik měsíců a aktuálně je na to 100% zpětná vazba od každého, kdo si to koupil, což mě jako neskutečně těší. Já vám děkuji za koukání videa až do konce a přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.